Sedni si tam a zmáčkni G. G? G. No sedni na to. Ježiši Kriste. Vážně dáte... Ježiš, co to bylo? Ježiš, tak to už znělo fakt divně. To už znělo fakt divně. Čus, já jsem Šubrýka a dneska tady mám další videjko z Minecraftu se Smaky. Čusík. Dneska lidi máme tady takovou v uvozovkách novou sérii z jedných takových map, kde momentálně v každém díle bychom měli dělat nějaký určitý povolání prostě na jeden den. Chápeme se. Maky hrozně zaujaly tadyhle ty dveře. Úplně brutálně, ty chci. je to teda modovaný, to jsem chtěl říct, jo. Nacházíme se někde ve městě a tohle je vlastně náš byt tady s Maky momentálně. Tak si udělat tyhle ty dveře i normálně. Ne, to je mod. No, škoda, jsou fakt dobrý. Však tady vidíš, že máš i tadyhle gauč. To ale jde někdy. Jo, to jde to taky, nastavit. Ale tyhle ty dveře jsou fakt hustý. Dneska lidi, se budeme učit být hasičema, jo, je to v podstatě o tom, že každá mapa bude o tom, že se učíme jiný povolání a vlastně bude to mít i svůj vlastní příběh nějaký. Vždycky ta mapa jedna a vždycky jedna mapa na jedno videjko. Maky, kuchyň, krásná, viď? Cože? Krásná kuchyň. Jo, taková mrňava. Ako. O, ty můžeš dokonce i do té ledničky něco. Můžeš i do těch šuplíků. To je hustý. I do té... Do tohoto hospodáku. Ale můžeš to zapnout, vypnout, hele. Ježíš má, tak to jsou mikrovlnku, kraviny. Mikrovlnku ne. To jsou teda kraviny, to bych rád nečekal. I vodu. Ježišmarja. Ale i vodu. Tak to bych fakt nečekal. No dobrý, dneska se do toho vrne lidi, doufám se, že ta fuzovka nová série bude líbit, tady z těch map s Maky, kde my s Maky tady budeme se učit různýma povoláníma, takže... Počkej, já to slyšel. Slez z toho. Shift? Počkej. Já jsem slyšel, že jsi sprdla na tom. Jo, tak si tam sedni, já mám to, že zvuky potichu. Sedni si tam a zmačkni G. G? G. No sedni na to. Ježiši Kriste. Vážně dáte... Ježiš, co to bylo? Ježiš, tak to už znělo fakt divně. To už znělo fakt divně, jinak máme tady i zrcadla. Vendon, nedělej to, je to fakt hrozný. Jo. To je fakt jako, kdyby se zesral. Jo, to fakt není moc dobrý. Lidi, tohoto fakt není moc dobrý mod. Ta postel je nějaká mrňavá. Ale víš, ty zrcadla v těch, ty jsou hustý. Jo, vždyť jsem to říkal. No, nevadí, pardon. Nicméně, lidi, vrneme se do toho. Ten náš barák je vážně, Maky, ten počítač, vidíš ho? Jo. Jak je vevnitř vymodelovaný, to je mega hustý. A můžeš i rozsvítit ho. A jo? To je hustý. No, my se do toho nějak vrnem a vlastně půjdeme teda na to povolání. Dneska se teda budeme učit být hasičema. Jsem o to hodně zvědavý, jak to vlastně reálně dopadne a jdem se do toho vrhnout, tady dáme start map. If you see a bookshelf, jo, jasně, texture pack máme. Máš texture pack, viď, Maky? Já nevím, jak to mám vědět. Vlastně jo, když vidíš počítač, by to mělo fungovat. Jdem se do toho vrhnout, dáme start map a jdem na to. Takže dole máme napsáno, že máme si sebrat nějaký certifikát o tom, že jsme teda jako udělali nějaký ten... Kde jsi to sebral? Kde jsi to já sebral? Tam v Česce. Aha! No jasně, takže ten certifikát potom oni nám jakoby na to něco jako asi napíšou, jako že jsme to tady splnili, nebo já nevím. Takový to jako, že dostaneš diplom na konci, víš co? Dobře. A máme jít do nějaký teda hasičské stanice, abychom teda něco jako udělali. Počkej, já nevím, jak to co to jako je, to je výtah? Ne? My jsme v 16, tak potřebujeme... Tak počkej, já tam do 16, aby to vyjelo zase nahoru. Já už to jede nahoru, to je fakt výtah reálnej. Ježišmarja. Vlast dovnitř, tak. A jednička. Tak tohle bych fakt rádně nečekal, Maky. Já taky ne, ale vypadá to hustě. To teda. To se mi fakt líbí, jako ten člověk, kdo to vytvářel, tak je jako asi magor do těch věcí. Jdem tam. Kde jsou hlavní dveře? Maky prohledává všechny možné čestky, všechno na možný. Co? Maky, hele, máme tady skutry, koukej na to. Hej, co jsem to dostala? Co máš? Šipku? Jo, to je kompas, kudy máme jet, aby nám to ukazovalo. Jaha. Ale čuť, jedem! Ježiš. Pravý tlačítko, Maky, a jedem. Ježiš, tak to je kravina. Jinak bude vědět, jak kdy to napadlo, že pokud se dívíte, že tady dneska nemáme webku, tak prostě jsem si řekl, že k tomu to ani nějak extra potřeba, že to bude...
Máky, kdyby se to rozbilo. Sorry. Že to bude možná lepší bez té webky, takže... nechci nic říkat, ale ten skuter mě docela děsí, že je hrozně pomalej. Co ty, Maki? No, je to hustý. A jenom doufám, že jedeme správně hlavně, jo. Ale vypadá to, že zatím jedeme v pohodě, ne? Jo. Akad, možná doprava bychom měli nějak zahnout. Doleva. Sorry, doleva, jo. Občas mi dělá problém jako doprava doleva občas říct, takže... Nedivte se! Tady je, jo, hasičská stanice, hele. Tady to auto. A proč tam jsou v tom okně? Čiž na to, proč jsou v tom okně ty villageři? Dobře. No, měli bychom jít asi ještě tímhle tím směrem, protože furt kompas... Jo, my máme jít přímo dovnitř tady, do této místnosti, hele. Nechci říkat, ta holka má prsa. Ježiš, to je divný. Maky, proč žádný nemáš? A na tom je pes, nebo co to je za zvíře? Nevím, počka. Jaká spíš kytka mě přijde, ale Maky, proč ty žádný nemáš a ona jo? Jak já to mám vědět? Prostě... Počkej, mě to zmizelo? Ten... Co tady děláš? Ta šipka? No. To ti zmizelo, jak jsi prošel těma dveřma. No ne, já měl ještě i ten papír a ten už nemám. To je divný. A co jsi dostala tam? Máš ho u sebe teďko, nebo jak? No já ho mám u sebe furt. Jasně, a ten papír máš dodat do toho? Já nevím. Tam ti ale dva. No právě ten jeden, který já měl u sebe, tak nemám. WTF? Kam se ztratil? Tak jo lidi, tak jsme to teda nějak givili, protože sorry, nevím, nepojedu jako zase na zpátek a nahoru, aby jsme to teda dělali. Dáme hire. Ho ukrad. Dobrý, ale už je to v pohodě, hele. Jo. Prej, perfect, you can now head upstairs to the classroom. A jdeme se učit, Maki. Teďko si momentálně vyšla ze školy, takže už teď máš novou školu. Dobře. Dave. Bude nás učit Dave, no, koukám. Vidíš taky toho zombíka nad ním? Jo. Je to fakt divný. Tak si asi jdem sednout. 2 plus 2 se rovná finish. Za náma nějaký Blake nás jde učit, to je náš učitel. Welcome, vítej v naší... prostě akademii pro hasiče. Dobře, Dave nám něco ukáže. Počkej. Oží. Jo, on nám ukáže teda, jako co má udělat, jakože když uvidíte oheň, jasně, tak prostě samozřejmě hoďte na něj vodu a je to v pohodě. Takhle to teda uhasil Dave, paráda. Dobře. Takže to uhasíš, když vlastně do toho šlápneš. Já myslím, že takhle to fungovat asi nebude, on jenom jak ten Dave jako má ty ruce jako villager, tak prostě... Chápem se, no. Je taky divný, ale přemýšlím, co teďko? Can get them take care of? Ale jako, co teďko máme dělat lidi? Nevím, já si chci povídat se svým sousedem vzadu. Oh! Počkej, ten Dave se trošku zbláznil, mně přijde. A jaký je sousedem vzadu, tě tam nikdo není? No kdyby tam byl, že jo? Aha, tak já myslím, jako, že ty tam já už duchy. Trénuju, víš, jako, abych se rychle otáčela. Jo, takhle, budeš jako opisovat? No jasný, třeba. Hele, nevím jako co se stalo tomu Daveovi, mně přijde, že on trošičku jako asi je jak dement. Tady jako jak tady běhá do kolečka furt, tak mně přijde jako, že se něco jako asi podělalo. Jsem učitel. A dobře, Maki učitelka lidi. Teď jako fakt nevím, co máme dělat. Jestli se to nějak jako nerozbilo, protože mně přijde, že Dave jako tady trošku jako chytil amok. A když jdu k Blakeovi, tak tam je už jako, že máme si když tak potom vzít nějaký ten firefighter training, nějaký diplom, který stále na ní nemáme jako dostatečný jako věci. Co jsi to tady sebral z té čestky? Nic, jsou zamčený. Aha. Ok lidi, nastala taková chyba, nevím proč, ale prostě nedalo nám to item. Nevím proč nám tam prostě ten item nedal. Takhle prostě zapalovač. Ale asi ten Dave mám dátko, my tady máme něco vždycky zapálit a ten Dave, že by to měl prostě uhasit. Tak to schválně zkusíme, hele. Počkej, ale kde to mám zapalovat? Asi jen Dave. Někam ne, u ty třídy. Je to divný, ale počkej, lidi, já jsem si tady musel giveovat teda ten Blaze a prostě... Ha? Fakt to zapaluje, teda hasí to tady. A? Vypadá to, že... Jsme už udělali to? Jo, udělali jsme evidentně tu věc. Enough, let's start the training, head around back to the training course. OK, tak máme jí Maki prý zpátky. A máme teda se konečně naučit, jak být jako správným hasičem. To je super jako, možná máme spadnout. Co se sakra stalo?
Kam slyšel? Jo, slyšel podle toho. Po tý tyči, no. Udělal to to... udělalo to úplně... Šla jsem tam předtím poprvé a to šlo. Právě, že to udělal úplně to samé jako před chvilkou mě, právě. Já jsem si právě říkal, co to sakra jako bylo, takže... Děkuju. Jo, dobrý. Ale předtím, když jsem to skákala, tak to bylo, tak to šlo. Dobře, to bylo fakt divný. Já nevím, teďko, jestli máme jít právě jako na ten začátek, kde jsme tady teda momentálně byli, možná... Jo. Víš, jak jsou takový ty hasičský kurzy? Nebo ne kurzy, jaký ty překážkový dráhy. No. No tak to teď budeme dělat. Dobře. Takže na to jsem reálně teďko zvědají. Už tady máme Blakea. Čau Blakeu. This is a tiny obstacle course. Ano. You have to finish the challenge in 20... Počkej, za 25 sekund nebo méně? Se zbláznili, ne? A tak... to musíme každý zvlášť. Já právě teď taky si říkám. Běž tak... první. Dobře, tak já jdu první. 3, 2, 1, jdem na to! Jo, tak možná ty můžeš taky, jo. Tam ukazuje ten čas, zkus to taky. Jo. Paráda. A tak těch 25 sekund to podle mě bude v pohodě. Ježiš, ještě bych mám tohoto přeskakovat tady nějaký... Dobře, krabice. Tohle to je hustý, jak to je vytvořený. Když to je nějaký oheň. Tudy, přeskakuješ klády. Tyjo, maky, hej, já to nezvládám. Dělej, přeskoč to, 20 sekund. Tě, 3, ještě. Uhu, mám 21. Tak se jich zmetek, já jsem za 25 přesně. Oh. Dobře, máme se jít prý oblíknout. A kam se máme oblíknout? Já nevím. Asi tam, kde jsou ty nahoře, víš co? A nebo tady jako většinou jsou ty auta, tak možná jestli tu nejsou čestky, no nejsou tu čestky. Tady něco? Ne? Tak reálně teď nevím, kde se máme teda jako jít oblíknout. Já asi to vidím, že možná tam nahoře, jak jsou ty čestky, jak jsme byli, tak tam byly čestky, že byly zamčený, že jo? No jasný. Hele, tady. Jo, už to je otevřený. No, tak já tam běžím. Vážně, počkej. Je... Maky. Vypadáš jak blb. Já mám na sobě jedničku, takže jsem jako asi jednička jako nejlepší. Klasika, že jo? Ne, sranda. máš tam zbytek věcí, nebo tam už nejsou? Jo, já mám tady pro tebe žebřík. Žebřík? Je... Dobře. 15 blokov... Jo, no, vidíš, ty jsem nenašel právě. Dobrý. Ale máš taky jedničku za sebe, tak jo, tak jdem dolů, jdem tam sjet. Pozor, ti to nezabije tentokrát. Ne. Dobře, tak mě už to zase hodilo úplně kam do řitě. Dobrý, tak kam teď? Asi k autům a jedem. Tam je auto. Viď, předtím. No. A vlastně máme zase tu, máme radar zase dole, takže to je v pohodě. Tak jaký si bereš auto? OK, tak jo, aha, já jsem si Maky? No. Já jsem si chtěl vzít tohleto, počkej, proč mám z toho tady tohleto? Tak nasadni. Jo, pojď sem. Proč? Já ti dám ještě věc, jestli to tam teda nahoře nebylo. Water bucket s vodou. A tady máš když tak tohleto, kdyby náhodou, jo? Dobře. Ale dobrý, nasednu k tobě. Počkej, jo. Jakoba. Vážně tam bude ještě takhle hulákat tohleto. Počkej, ono za náma jede ta sa... Já myslel, že to pojedem s tím. Ježíš, to je kravina. Kam mám jet? Podle toho radaru, prostě je trobně. Teďko doleva. A jo, tady, vylez, už vylez ven. Je tady nějaký člověk. Čau, kámo. Please help my poor little kitty. Aha. Maky, musíme zachránit kočku. To ti nenapadlo, viď? Ne. Vlastně, já jsi první? Asi těžko tam nebylo, to musíš dát blíž. Já to zkusím tam aspoň vyskočit, jo. Schválně. A teďko přeskočím na tvůj a jsem tam. Co se děje, vata kočka? Hej, vata kočka mě táhne pryč. Dobře, tak jo. Tady máš kočku, vem si. Já jsem akorát vylezla. Nevadí. Wow, ale to začíná být docela hustý. I've got a report for an emergency follow the road for the location. A, dobře, tak máme jet Maky zase někam dál. Že se pejš zase něco děje. Tak, budeš řídit. Jeď. Já se chci otočit. Dobře.
Ne, že ne, ale to mě začíná bavit. Taky jakože, VTF, na začátek hned máte prostě nějaký kurz, že se nějaký trénink a pak najednou hned prostě odpoledne hned máte tady práci. Tady nebo ještě dál? Dál? Já myslím, že ještě dál. Tady skrz ty budovy to projeď, no. Tady máš prase dokonce. Zkus to přejet. Tak ne, nebo jo? Tak nic. Dobrý, Maki, v pohodě. Jeď, Maki, jo? A s tím se blbě ovládá, jo? Věřím. Ještě dál, ještě furt dál, vypadá to na já to. Já vím. Bych narazila. Taky to. Ne, my nepojedeme na silnici. Maki jede přes chodníky. No jasně, někam jinam. A kudy jinak. Nejrychlejší cesta, víš? Když tam to hoří. Jo, to musíme uhasit. A myslím si, že nám teďko zároveň i řekne, že máme jakoby ty věci v tom autě, co tam jede za náma. Jo. Pozor, že ono to je staklý, takže máme tady samozřejmě tady ten debris cleaner a můžeme to tady takhle jakoby otevřít, aby teda oni mohli vylézt ven, že jo? Haranti mrňaví. Jak vylezli? A zdrhají od nás jako oceloti, ale. Dobře. No jo, tak já to teda uhasím vevnitř. Dobrý. A ještě motor. Ty to vlastně můžeš jenom klikat, viď? Jo. Nevadí. Tak jo, je to tak. Fire truck will stay behind on the guide, blah, blah. Come back for the fire station, you can finish your day of training. O, počkej, to je konec? Takže už máme jenom vlez prostě... Jo, Maki se otáčí. Počkej. Dobrý, jedem. Máme jet zpátky na stanici, že prý už normálně bude finish. Že už normálně je konec našeho výcviku. Se docela jako reálně divím, že jako to bylo takhle rychlý. To mi neříkej. Mě to navedlo blbě. No jeď rovně prostě. Tudy a... Tam dobře. Se vejdu. Myslím si, že příště budu říct, že já co ty ne. Na to. Proč ne? Ty si pleteš pravou a levou. To je pravda, no. Tak ví to, jeden si plete pravou a levou a druhý neumí říct. No tak koho si vyberete? Ten, co neumí řídit. Radši, viď. Jo. Dobrý, jdeme teda nahoru zase asi, předpokládám. A nevím, co se teďko bude dít dál, jako jestli teda bude už konec, nebo ne. Tady máme Davea a Blakea, už tady máme zase znova. Čau, Blakeu. Great work today. Jo, my tam máme si vzít ten firefighter training, tu věc. Mám ho. Taky, the end. Tada! Takže máme vlastně certifikát, že jsme... hasič začátečník. Jo. Ach bože, no tak, ne, že ne, mně se tohoto celkem jako líbí, že jako budeme mít takovýhle různý věci. Na to, že s tím byly problémy, tak to šlo. Právě, na to, že tady jsme jako nejdřív nevěděli, co vůbec máme dělat tady s tím ohněm, tak jako sebrat. Dobrý, nicméně tady to dneska ukončíme, lidi, my hasiči se s vámi tady krásně loučíme, doufám, že se vám jako líbilo, pokud hodíte like a uvidíme se příště, tak zatím čus. Čus.